Zdarec, já vás zdravím u nového videa. Guys, pár z vás se mě ptalo: Kilbo, kde farmíš gemy? Kilbo, jaké používáš enchanty na farmu gemu? Kilbo, vyplatí se VIP? Kilbo, hele, odpovíme si na všechno tohle v tomhle videu. A bez dalšího otálení pojďme se rovnou kouknout do VIP zóny a kolik gems tam jsme schopni nafarmit. Enchanty už mám nastavené, tady pro vás v tomhle videu mám soutěž. Soutěž, která bude na 3 videa. Bude to soutěž o VIP, které rozdám dvou lidem, možná třem, pokud bude velký zájem. Soutěž bude velice jednoduchá. Někde v tomhle videu se objeví 4 znaky. 4 znaky, ať už to bude písmeno, nebo to bude číslo. Zapište si je někde na papír, nebo do nějakého poznámkového bloku, protože to je kód, který se vám bude hodit. Po 3 videích, kdo napíše celý kód, ať už na Discord, nebo na e-mail, tak se zúčastní soutěže o VIP, takže tohle je první video ze 3, přeju všem hodně štěstí, buďte pozorní. A dáme si... OK guys, tady můžete vidět, už jsem před VIPčkem, mám tady Diamonds 5, 5, 6, dvakrát Fortunku, zase 5, 5 a magnet, ten nesmí chybět. Dáme si tady flagu a ukážem si, kolik jsme schopni vydělat za 5 minut ve VIP. Takže já si tady připravím invent, flaga, můžete vidět, že mám 0 gems, nebo teď jsem tady pofarmil 9 gemů. Skáču do zóny, dávám vlajku a hodíme si tady rychlej timelapse, kolik mi to dá za 5 minut, takže pojďme. Ananasy nemám zapnuté, kurva, to vidím. OK guys, už nám to pomaličku končí. Vlaječka, 3, 2, 1, já jdu rychle ze zóny. A můžeme vidět nějakých 9500 gems. Budeme počítat, hele, 9500. Tak jo, hodíme si to do kalkulačky. 9500, to máme za 5 minut. Což znamená za hodinku krát 12. A za 24 hodin, kdybyste takhle sfarmili úplně celý den, celých 24 hodin v kuse, tak máte 2,7 milionů. Je to celkem slušný, ale jako vyfarmit necelé 3 miliony, realita je trošku jiná, protože nebudete mít všechny boosty, všechny ovoce, nebudete si to furt udržovat, ale jako dobrý, není to špatný. OK guys, už jsem u poslední zóny a pojďme si tady trošičku prohodit pár enchantů, protože co jsem tak zjišťoval, tak nejlepší mi přijde tahle ta kombinace, kdy máte diamonds, já mám fortunky, vy samozřejmě můžete mít diamonds, je to úplně jedno, jestli máte dia 5 anebo fortune karty, protože obojí dává stejný bonus, 40% diamantů, jak ta fortunka, tak tady ten diamonds 5, není tam žádný rozdíl, akorát fortune karta vám dává ještě coiny jako bonus. Takže si to nechám takhle, dám si dvakrát critical. Pro vás, co nemáte otevřené tady ty sloty, což věřím, že bude většina z vás, doporučuji jeden critical, jeden magnet a třikrát diamonds, ten nejvyšší, co máte, po případě tu fortune kartu. Bez dalšího kecání, bez dalšího otálení, poslední zóna, která momentálně dostupná ve hře, nasadíme si pety, hodíme vlaječku a dáme si další 5-minutový timelapse. Pome. Protáhneme se, upravíme se, tak, ať nevypadám jako úplná p***a, poloviční. OK guys, už tady máme posledních 10 sekund a můžete vidět, že ten rozdíl je astronomický proti toho VIPčka 1. Jdeme pryč, uvidíme, kolik nám to dalo. Dostali jsme 28 300, když si to tady nahodím, vedle si to zapíšem a zase si to spočítáme, kolik by to bylo za hodinu a kolik by to bylo za celý den, tak máme 28 400, bylo tam 300, necháme 300 krát 12, to bychom měli za hodinu, to je 340 000 téměř a za 24 hodin 8 milionů gems, což je hodně slušný guys, je to hodně slušný 8 milionů. Když vám tady ukážu srovnání VIP a srovnání tady té poslední zóny, tak se můžete podívat 24 hodin, že tady dopíšu, ten rozdíl je fakt astronomický. Jedna věc, co by vás možná mohla zajímat, kolik vám dá Massive Kometa? Já mám ten enchant,
Pojďme se podívat, kolik nám hodí masivní kometa, když ji rozbiju s těma enchantama, co mám. Jediné, co dám pryč, tak dám pryč jednu fortune kartu a nahodím si tady masiv komet. Protože něco, co by vás asi mohlo zajímat, kolik gemů může dát masivní kometa, takže já teď na ní počkám, než spadne a ukážem si, kolik nám dá, co s ní vlastně je. Guys, už nám letí kometa, už nám doletěla kometa, takže já půjdu ze zóny, počkám, až se nám to tady resetne. Pomocí klikání zničím. Popravdě jsem nečekal ani dlouho, čekal jsem možná půl minutky, něco takového. Pojď, poslední HPčka, guys, 850 gems, ještě skočím, 1000, tak tahle se nějak překonala. 1000 gems, to je nic, to je úplně slabota. Nekupujte to, za mě se to nevyplatí kupovat, zvlášť jestli to chcete kupovat kvůli gemům, tak ta masivní kometa se nevyplatí. Je to enchant, který stojí teďkom 2 miliony, nevím, jestli půjde nahoru dolů, teče dost dolů, ještě včera jsem ho viděl za nějakých 2,6, je postupně dolů. Myslím si, že lidi zjistili, že to není tak dobré. Je to dobré na farmu itemu, ale nevyplatí se to určitě na farmu gemu. Itemy, které z toho padají, tak jsou poměrně slušné, padá z toho docela dost ovoce, nějaké poušny, třeba trojkové, čtyřkové z toho padají. Ale aby se to vyplatilo, tak to úplně nevím. Za mě se to nevyplatí, ta kometa, ani popravdě nepoužívám, takže zvažte to vy, ale za mě je to blbost kupovat. Každopádně guys, tohle by bylo takové srovnání. Vyplatí se VIP? Jo, jako na AFK farmu, na farmení ranku, možná jako jo. Na farmení gemu určitě ne. Běžte tady do té poslední zóny, farmujte si to tady, protože tady získáte mnohem víc těch gems. Nemluvě o tom, že vám tady budou padat věci jako je ovoce, jako jsou poušny. Budete je používat, jasně, ale furt, pokud si dáte ještě třeba jednoho Treasure Huntera, tak dostanete víc itemů, protože Treasure Hunter vám zvyšuje pravděpodobnost na drop itemu. Takže budete farmit i mnohem víc orbu, více itemů, ty itemy třeba potom můžete prodat. Padá tady Charmstone, který když vám padne, tak guys, 150 000, boom, jednoduchý výděl. Nebo to můžete otevřít, třeba vám padne i nějaký ještě dražší charm, který pak můžete prodat. Nebo vám taky padne Aglita, která má cenu 40, ale to už je prostě risk, hele. Jestli to risknete nebo ne, to je pouze na vás. Nezapomeňte guys, like, odběr, doufám, že jste video pořádně sledovali, protože tady byly 4 ukryté znaky. Když si někde zapište, zapamatujte, nezapomeňte dát like, koment a uvidíme se u dalšího videa, kde bude další část kódu. Zdarec!